Vyhráli jsme fotbaly? Československý celebrity fotbalový turnaj plný gólů, legend. A za co je červený? Za ten pohled. Mých podivných fotbalových zákroků, samozřejmě freestylu, ten nesměl chybět, no a i trochu kontroverze. To žádný mistrovství, ty vole. Au, ale byla to jízda. A co ta výhra? Ne. Každopádně dneska se podíváme, jak tahle akce vypadala a na konci budete moct vyhrát i dres podepsaných od všech českých legend, který tam byli. Jdeme na to. V sobotu 5.10. jsme brzy ráno vyrazili do Bratislavy a naším cílem byla GoPass Arena. Ta se v ten den chystala hostit československý souboj malýho fotbalu. A hned jak jsem uviděl ten povrch, uvědomil jsem si svoji osudovou chybu, že jsem si nezabalil tarfy. Za to jsem měl dvě FGčka, které byly úplně k ničemu. A tady už jsme v naší šatně, ve které bylo 10 stupňů. Schválně, jestli někdo náhodou nemá něco lepšího v šatně. Aha, tady jsou zásoby. No jasně, klasika. A tady už taková první obhlídka. Honza Koller, Venca Kadles, který už před začátkem vyhrál cenu o nejstylovější boty, můj kapitán Marek Jankulovský a další. Vyberiete prostě ty dvě karty, ale ty nehovoríš nikomu. Ty prídeš na svoju lavičku a dajme tomu povie, že máme toto, ale neoznamuješ ju divákom nikomu. A potom, keď bude prerušená hra, dajme tomu out, odkop od brány, oni budú mať roh, môžeš použiť tú kartu vtedy. Ty akože zahlásíš, že používame kartu, rozhodca na tejto strane, ty mu to nahlásíš, on zapíska. Vtedy pôjde tá karta. Môžeš mi poslať mail? Pôjde, budeme si to preverať, no. OK. A za co je červené? Za ten pohled. Když kameraman přijedeš. A když přijedem i rozhodčímu, tak v pravidlech byly i takzvané divoký karty a každý tým si osoval hned dvě. Ale k tomu se dostaneme. Tady už potom naše rozcvička. První semifinále byly dva slovenský týmy proti sobě a do druhý právě dva český. A tady už jsme na ploše po prvním utkání. A kluci mi půjčili tarfy. Huhu! Samozřejmě nějaký to focení s fanouškama a pak už byl čas na rozcvičku přímo na hřišti. Kde ale diváci pořád tak nějak byli, ale trochu místa nám nechali. Ale hlavně nepřepálit začátek. Jo, žongli před zápasem, to by bylo moje. Místo toho jsem musela od diváků vydindat branku nazpět. A povedlo se. Nebo tak nějak napůl, mohli si na mě kopnout. Nebo hodit, nebo prostě tak něco. Na turnej jsem totiž přijel s mírnou rýmičkou a tak pro mě pozice brankáře byla jasnou volbou. Hlavní rozchytávač. Těsně před utkáním si moje rozchytání vzal na starost historicky nejlepší střelec český fotbalový repre Honza Koller. A nebo si mě chtěl trošku zkoušet, protože to byl protihráč. Což teda byla škoda, ale bohužel ne pro něj. A šlo se na věc. Já byl v týmu českých rytířů. Kapitánem byl Marek Jankulovský, dál bývalý hráč Sparty Ondra Mazuch, Kuba Angel, Werner Hartmann a doplnil nás futsalisti z Brna. Jirka Ferby, Tarek Lukšia a Adi Simče. Dva, jedna, hrajte se na to! No ale proti nám v českých lvech Honza Koller, Tomáš Řepka, Venca Kadlec, Honza a Jarda Tobiškovi a samozřejmě taky brněnský futsalisti. No a nezačali jsme vůbec špatně. Hned z téhle první akce jsme si vytvořili docela slušnou šanci, která bohužel teda nedopadla. Ale Márova levá, ta byla teda solidní. Hala byla plná tak ze třetiny, protože o kus dál se zrovna ten den hrál domácí zápas Slovanu Bratislava. Nicméně po téhle teči jsem inkasoval. No a popravdě, ne teda jenom jeden, byl to slušný kolotoč. Kluci byli pořád v pohybu a když jsme se už konečně dostali do loženky, tak tam třeba nedopadlo zakončení. Nutno říct, že malý fotbal, to je trošku jiná disciplína. Na druhou stranu sem tam se podařilo vytáhnout i nějaký zajímavější zákrok. Tak trošku na freestylistu, ale nějak to fungovalo. Soupeř si na začátku vytáhnul extra kartu penalty, kterou mohli uplatnit kdykoliv při přerušení. Tak byl čas předvést moje rychlý reflexy, který... jsem nechal šetně. My zase vytáhli Jolíka, takže Kuba Angel mě pomstil. Polman Andrej byl statečný, já bych utekal ze střídačku. Nakonec nám to tam ale taky začalo padat. Skoncentrovali jsme se, dali do toho všechno, přišlo třeba i štěstíčko a když dobře zasvítilo sluníčko, vytáhl se mi nějaký zajímavější zákrok. I proti legendě. A tak jsme po poločase prohrávali jenom o 6 gólů. Po změně taktiky jsme druhý poločas začali freestylem. A to samozřejmě góly navíc nějak nepřineslo, doteďka nechápu proč. Mělo to teda zafungovat aspoň jako psychický nátlak na soupeře. Honza Weber to naozaj vie, fotbalový freestyler, ktorý chodí
tímto svojím úmením po celom svete. Ešte to podržím. Je aj majstrom sveta. Spomeňme, Marek Jankulovský už chce vybojovať jeden gól navyše za túto show. Ešte povzbuďme Honzu Webera. Toto je paradička, čo nám predvádza. A druhý poločas už tak skončil jenom 8-gólovým rozdílem. A jestli jste je chtěli všechny vidět a smát se mi, tak tady je neuvidíte. Za to je tu rychlosestřih dalších zajímavých zákroků. Takovouhle minutáž v bráně jsem totiž naposled absolvoval zhruba před 23 lety. A s repre futsalovým golmanem se pochopitelně měřit nemůžu. Na druhou stranu, úplně zbytečný jsem tam taky nebyl. Tohle byla raketa. Na závěr jsem si vzpomněl i na svoje hokejové chytání ala Dominik Hašek. Tak ne, že dá někdo online golovou kompilaci. Jo, vyhráli jsme na hráče vůbec, dostali jsme strašný válec. Tak uvidíme dál. Dál nás čekali v souboji o třetí místo slovenští vlci, tedy tým vedený Jarem Slávikem. A jelikož mi z něj kluci předtím půjčovali tarfy, tak teď jsem musel hledat nový. Ale Honza Tobiška byl moc hodnej. Jasně, byli o dvě čísla větší, ale to vůbec nevadí. Hlavně, že bylo v čem hrát. Battle o třetí, jdeme na to. Přátelská fotka a pak už šlo přátelství stranou. Jedna, jde se na to. Měli jsme asi jenom 15 minut na oddech po prvním 50-minutovém mači. Ano, fakt se hrálo 2x25 minut, ale rozhodně jsme nechtěli skončit bez medaile. A tak začal úřadovat Márova levačka. Já jsem taky něco vyrazil. Něco mi vyblokoval Kuba Angel, naštěstí. Něco nám kluci odevzdali. A něco se mi zachránil. No a samozřejmě jsem i něco dostal. A při tomhle zákroku si natáhnul vnitřní stehenní sval. Nicméně i tak jsme o poločas se vedli. Ale já už bohužel musel střídat. A tak se do toho Mára opřel ještě víc. V 47 letech neuvěřitelný výkon. A hlavně pohodář. Trošku ta zkušenost tam ještě je, ale jinak. A to se moc nelíbilo soupeři. Takže Mára dostal co proto. A nejenom jednou. A po asi třetím zákroku během 3 minut si šel na střídačku užít roli kouče. Naštěstí jsme měli fóra. A dopadlo to! Byli jsme největší outsideri turnaje a byl na nás i nejhorší kurz. Což jsme v prvním zápase docela potvrdili. Ale v tom dalším, rozhodujícím, už ne. Budeme po videu? Čau kluci, budete ve videu! Budete ve videu! To byli borci. A tady plácačka se soupeřem a samozřejmě i naše taková lehce vítězná. A taky díky Andrejovi, že za mě vzal místo v brance a nemusel jsem riskovat nic vážnějšího. No a teď už jenom vrátit tarfy. Ať přinesou štěstí ve finále. Nechyběl ani ceremoniál s předáváním medailí a trofeje. V mém případě na boso. Je to doma, aspoň za třetí. Pačky, legendy samotný, tak ty něco zažili. Ty kráso, yes. Ty už něco pamatujou. Teď ale finále čeští lvy proti slovenským orlům. Orly vedl Jan Ďurica spolu s odchovancem AS Řím Pirátem, který se ale bohužel před turnajem zranil. Hráli například Erik Jendřišek, Luka Brasi a i Vlasto Čepo, který si ale přetrhnul achilovku v prvním utkání. Souboj to byl hodně vyrovnaný a i tady pochopitelně byly připravený vylosovaný dvě divoký karty. Erik Jendřišek tentokrát fotbalový nájezdy. A i zde platilo, nedáš, dostaneš. Byla to ale poměrně střelecká session. Nejdřív z dálky, pak trošku blíž, ale o nejtvrdší střelu. To vyhrál Venca Kadlec. Já ji předtím dostal naštěstí jenom z půlky. No a nutno říct, že zhruba v polovině utkání se nám to trošku zvrhlo. Za mě takový dozbytečný fauly, ze který by bylo lepší dát kartu, než zachycení míče, aby nevodlí daleko. No těch věcí bylo víc, ale pojďme dál. Neuvěřitelně vyrovnaný utkání nakonec rozhodnul tenhle gól. A z českého pohledu bohužel vyhráli Orly. Obrovský respekt klukům, jak se s tím poprali, a i vzhledem k tomu věkovému rozdílu předvedli neuvěřitelný výkon. No a stejně tak pochopitelně i gratulace vítězům.
Konec akce, mějte se, ahoj. Pádíte, jo? Ale furt to točím, pádíte. Takhle vypadal první turnaj, který by měl mít následně i pražskou odvetu a jak jsem sliboval, máme tady soutěž o tenhle podepsaný dres od všech českých legend: Honza Koller, Tomáš Řepka, Marek Jankulovský, Venca Kadlec a tak dál. A vaším úkolem je napsat do komentáře, nevím teda, proč jsem vzal zlatou fixu, možná jsem mohl vzít jinou, vaším úkolem je napsat do komentáře ideální sestavu 5+1, kde nesmí být aktivní hráči. Samozřejmě všichni český, můžete zapojit celebrity, bývalí internacionály, zkrátka vymyslete něco vtipného, ať mě to taky pobaví a za nějaký 2 týdny si dáme losovačku. Tak jo, díky moc a u dalšího videa. Čau.